Holky, vy jste normálně úplně Sherlocky. Kde se vidíš za 20 let? Mám prostě fungující partnera. Jakoby... A kašlajícího partnera. Sobotu a my máme v plánu takovej dost poklidný den, tak jsem si řekla, že bych toho mohla využít a natočit vám po dlouhý době Q&A vlog, protože ani nevím, kdy byl ten poslední, myslím si, že někdy začátkem tohohle roku, takže už je na čase, jsem si akorát umyla vlasy a dávala jsem teďka na Instagram klasicky okýnko na otázky, takže jestli mě nesledujete na Instagramu, tak mě sledujte, abyste se ještě tak příště mohli taky na cokoliv zeptat. A já to budu tak nějak jako vybírat postupně během celého dne. A rovnou se teda mrknu a začneme nějakou první otázku. Tak a začnu otázkou, která mě teda docela překvapila, že se objevila už několikrát. Já jsem to tam dávala třeba před půl hodinou a už tam je podle mě třeba čtyřikrát tahle otázka. Proč jsem nenosila zásnubní prstýnek? Holky, vy jste normálně úplně Sherlocky, máte pravdu, nějakou dobu jsem ho nenosila. A nevím, jestli jako přemýšlíte, že je nad tím něco zásadního, že jsem k tomu měla nějaký důležitý důvod, ale prosím vás. Já tady mám takovou mističku, do které si občas házím šperky a mě se do toho prstínku zamotal řetízek a nešel mi prostě rozmotat a byla jsem na to vždycky lína nad tím prostě strávit ten čas a rozmotat těch 10 uzlů, takže to byl ten důvod, prostě jsem mi do toho zamotal řetízek, takže mi to tady pár měsíců leželo a nenosila jsem ho a teď mi mamka, protože mamka je úplně největší odborník na rozmotávání uzlů. Pokaždý, když se mi to zamotá tak, že to neumím rozmotat, tak poprosím mamku a ona si s tím poradí. Takže teď jsem poprosila mamku, jestli mi to rozmotala. A nedávno mi to rozmotala, takže už ho zase nosím. Takže to jsou informace k záhadě se zásnubním prstínkem. Jak často se vídáte teď s Anetkou a jste v kontaktu stejně nebo už míň? To je něco, o čem jsme zrovna... Myslím si, že dneska ráno mluvili s Veldou, že prostě je hrozný, jak na ty kamarády není čas s dětma. Nebo my s Anetkou jsme byli zvyklí se vídat jednou, dvakrát týdně, fakt jsme spolu byli hodně, tím, že jsme spolu i pracovali. Teďka tím, jak máme obě malé děti, tak fakt je to strašně těžký se sladit časově a tím, že nebydlíme ve stejném městě, tak o to je to těžší, takže se vídáme fakt málo teďka. Vlastně párkrát do roka, opravdu jako může být tak jednou za 2-3 měsíce, když to vyjde. A kolikrát už se stalo, že jsme si přesně něco domluvili a pak někdo měl teplotu, někdo měl rýmu. No, není to už tak jednoduchý, takže vídáme se málo, ale jsme v kontaktu denně, píšeme si fakt jako non-stop. Takže víme, co každá z nás dělá a je to prostě pořád takový to přátelství, nebo asi bude navždy, věřím tomu, kdy jsme prostě hodně v kontaktu. A i když to není takový ten fyzický kontakt a nevídáme se bohužel teďka tak často, tak pořád, i když se Anetka neobjevuje v mých videích teďka tak, jako se objevovala dřív, tak pořád jsme v kontaktu. Furt si nahráváme hlasovky, protože neustále buď tlačíme kočárek, nebo prostě držíme dítě na ruce, takže naše zprávy vypadají prostě hlasovka. Ale píšem si denně, no. Ale je to těžký prostě. Myslím si, že tohleto životní období je velká zkouška pro hodně přátelství asi. Zároveň ale se mi i objevilo spoustu nových přátelství díky dětem vlastně. Je určitě nejjednodušší teďka se pro mě scházet s holkama, co mají děti a co bydlí někde blízko, protože sladit se je vlastně nejjednodušší. Ale i tak jako vídám se málo s kamarádkama.
Ale říkám si, že stejně jako co se týče partnerství, tak prostě když máte malé děti, tak je to trošku upozaděný, protože najednou máte životy, o kterých se musíte starat a prostě, nebo každý to má samozřejmě nastavený jinak, ale my s Vildou prostě to bereme tak, že teďka není čas pro nás. My jsme měli náš čas všechny ty roky předtím a užili jsme si ho a víme, že tady to období strašně rychle uteče a potom zase ten čas pro nás přijde. Kdy prostě děti budou větší a my budeme moct spolu chodit na večeře a jezdit spolu na dovolený a tak. Ale teďka je prostě to životní období, který chceme věnovat těm dětem a jsou naše priorita. A myslím si, že hodně podobný je to i s tím přátelstvím, že před lety jsem hodně věnovala čas s kamarádkám, chozením na kafíčka a tak. Teďka na to ten prostor prostě nemám, to je život. Ale zase, přesně jak říkám, ty děti rostou rychle, za chvilku, než se nadějou, tak zase budu mít víc volného času a budu ho moc věnovat těm kamarádkám a prostě budeme zase chodit na kafíčka třeba. Ale doufám, že nám s Anetkou vyjde teďka aspoň, my už jsme se domluvili třeba třikrát a museli jsme to nějak zrušit. Měli jsme se vidět zítra a to nevím, jestli teda vyjde, protože zase něco řešíme, ale do Vánoc doufám, že nám aspoň jednou se podaří se vidět a třeba příští rok možná nějaká společná dovča, nevím, ještě jsme se nebavili. Co ty a Hero Hero? Já zatím neplánuju být na Hero Hero. Takhle, mně přijde ta platforma vlastně skvělá. My jsme tenkrát měli Hero Hero s Anetkou, když jsme měli náš podcast. To ještě Hero Hero vůbec jako nefrčelo, mělo to fakt jenom pár lidí a my jsme tam dávali obsah bonusový k našemu podcastu, nějaký bonusový díly a tak, ale no, jak je to dlouho, 3 roky zpátky, přijde mi, že se to hodně rozmohlo až jakoby třeba v posledním roce, že má každý Hero Hero. A mě to vlastně, mě to dává smysl po všech stránkách, jakoby i pro ty tvůrce, i pro ty sledující, že je tam prostě taková bezpečná, úzká komunita lidí, že tam jsou fakt ty lidi, který ten obsah zajímá. Vlastně mi to přijde jako super, ale já nevím, mě asi by stresoval ten tlak, že tam prostě ten obsah musí být hodně pravidelně. Snažím se přidávat pravidelně i tak, ale je to takový, že když se cokoliv stane, tak prostě nevyjde video a svět se nezboří, ale kdybych věděla, že na to prostě čeká x lidí, který za to platí, tak by to byl podle mě jako zbytečný stres navíc, který teďka fakt nepotřebuju. A vlastně zatím jsem nepřišla na to, co bych tam dávala. Ráda dávám vlogy takhle veřejně a nevím, přijde mi to fajn, třeba když má právě někdo podcast, tak dá tam jakoby bonusový třeba díly podcastu, ale nevím. Zatím Hero Hero nechystám, jestli bude někdy v budoucnu, tak nedokážu předpovědět, ale momentálně to úplně se na to necítím dávat ten svůj obsah za nějaký paywall. A přijde mi, že mám hrozně hezkou komunitu, takhle i tu širokou a jsem za ní moc ráda. Dáme si poslední otázku a pak si musím jít vyfoukat vlasy, ať tady nestojím hodinu. Marketka, už nedržíš bezlepkovou dietu, ako se ti to podarilo? Tak já jsem nebyla vyloženě celiak, já jsem měla intoleranci. Bylo to tak, že kdykoliv jsem snědla něco s lepkem, stačilo mi fakt malý množství, prostě jednou si kousnout chleba. A věděla jsem, že dalších x hodin bude zle. Strašně mě bolelo břicho, byla jsem extrémně nafouknutá a fakt mi ten lepek nedělal dobře. Ale četla jsem u několika lidí, že jim to hodně změnilo těhotenství a že prostě ta intolerance jim zmizela. Takže jsem si u prvního těhotenství jsem si to neriskla. Po porodu jsem to zkusila, bylo to špatný. A teďka při druhém těhotenství jsem si řekla, že prostě za zkoušku nic nedám a dala jsem si něco s lepkem a neměla jsem reakci. A od té doby musím zaklepat, že ten lepek snáším. Nevím prostě, čím to je, jestli nějakýma těma hormonálníma změnama v těle, že ty intolerance se můžou prostě měnit v průběhu života a v průběhu těchto velkých tělesných změn. Ale opravdu nevím, kdy jsem to zkusila, podle mě třeba ve 4. měsíci těhotenství a prostě neměla jsem žádnou reakci, byla jsem z toho úplně v šoku a od té doby si užívám chleba a koláčky a měla jsem teda období, kdy jsem si to hodně vynahrazovala, všechny ty roky, co jsem nemohla jíst prostě sladký a chleba a pizzu a tak. Takže měla jsem období, kdy jsem každý den jedla koláček, to už mi teda přešlo. Od toho minulého roku lepek snáším, nedělala jsem proto nic, fakt to jako samo nějakým těhotenstvím se změnilo. Takže to je fajn a doufám, že se mi to nevrátí, protože už si neumím představit, že zase nejím chleba.
jsem si teďka zase po dlouhé době Estée Lauder Double Wear, protože když mám dny, kdy jsem na kameře a pod světlama, tak potřebuju, tím, že mám masnou pleť, tak potřebuju co nejvíc zmatňující make-up, protože když mám takový ty lehký glowy, třeba ty Westman Atelier kapičky, který víte, že miluju a doporučovala jsem vám, tak když jsem dlouho pod světlem, tak už se moc lesknu a je to spíš lepší na takový to denní nošení nebo na venkovní třeba focení, ale když vím, že budu pod světlama, což budu dneska, tak potřebuju něco, co vydrží matný co nejdýl a není to úplně glowy, protože potom prostě pod tím bleskem a pod tím světlem to je už na mě moc. Takže dneska právě jedu fotit trošku tohle make-upu, ale je hodně krycí a na to už nejsem zvyklá, takže se snažím si dávat fakt maličký množství, abych zase si nepřipadala jak s maskou. Tak a rovnou budu odpovídat na další otázky. Co byste povedali svojemu 20-ročnému já, kdybyste ho teraz stretli? Já bych se asi hlavně obejmula, protože ve 20 jsem byla úplně ztracená, prostě to byl hrozný věk. Měla jsem i nejhorší jako zdravotní problémy, co jsem kdy měla, a bylo to prostě hrozný období. A přišlo mi, že je úplně nekonečný, takže kdybych se potkala, tak se pořádně obejmu a řeknu si, že všechno bude dobrý, ať vydržím, ať jsem trpělivá, a že všechno prostě dobře dopadne, že všechno dopadne tak, jak si přeju. A ať to vydržím, ať na sebe nejsem moc přísná a ať pokračuju v tom, co dělám, ať jsem konzistentní a prostě trpělivost růže přináší ve všech aspektech života. Ale 20, tyjo, nechtěla bych, aby mi bylo znova 20. Ahoj Marketka, prosím, na čo, já tady čtu samý slovenský otázky, na čo se nejvíc připravit při začatí vlastného podnikání? Čo bylo za těba zatím nejtěžší v podnikání? Děkujem krásně. Na co se připravit? Připravit se na to, že nic nebude tak, jak si představujete. Většinou si to člověk maluje dost růžově a ta realita vypadá o dost jinak. Připravte se na to, že podnikání je 100x podle mě horší než full-time job. Protože prostě to řešíte fakt non-stop. A celkově, že většinou prostě nevychází všechno podle plánu. Nebo aspoň já a lidi v mém okolí, co podnikají, tak to tak mají. Že si představujete, že to je takhle nějak. A ono to je ve skutečnosti takhle, že se prostě věci kazejí a že spousta věcí prostě nevychází, anebo když už si myslíte, že jste na něco přišli, tak je to za chvilku zase jinak. A přijde mi fajn se připravit na to, že ze začátku ty věci prostě nevíte, že se musíte naučit, musíte si je nějak zajet. Musíte se připravit na to, že ze začátku budete dělat chyby a nesnažte se jim vyhnout, protože mi přijde, že ty chyby vás toho naučí úplně nejvíc a když je neuděláte, tak se nic nenaučíte a nikam to ten biznis neposune. Takže nesnažte se mít všechno hned na začátku vychytaný, dokonalý, ono to prostě přijde postupem času, nebo nechci slibovat, že to přijde postupem času, protože mám pocit, že to jako nepřijde nikdy, ale takový ty nejhorší otazníky, co máte na začátku, tak se jima prostě musíte prokousat a pak už to bude trošku lepší, že už budete vědět, jako do čeho jdete. Ale přijde mi dobrý, i když vlastně, prostě když by člověk neměl na začátku ty růžový brejle, tak se do toho podle mě nepustí, takže ono je vlastně lepší podle mě nevědět. Ale zase to podle mě stojí za to, protože vždycky ten pocit, co máte, když vidíte třeba ten fyzický produkt, který jste měli v hlavě a najednou ho jako držíte v ruce, tak to je krásný pocit, který mi to vždycky všechno vynahrazuje. Ale prostě není to asi překrásný v realitě, jaký to může vypadat prostě zvenku. Co pro vás bylo náročné v začátku s holkama? Čeká nás to samé. Dvojkočár. Tak dvojkočár jsme nekupovali, protože mi to přišlo jako zbytečná investice a tím, že Izabelka tak od 2 let v kočárku v podstatě nejezdí. Tak jsem si myslela, že ho nevyužijem a to se mi teda potvrdilo. Bohatě nám stačí skejtík a ani jednou nenastala situace, kdybych si řekla, že potřebujeme dvojkočár.
Ale to prostě asi záleží na tom věkovém rozdílu mezi dětma. Kdyby jsme měli dvě děti pod 2 roky, tak bych nad ním možná uvažovala. Mně přijde, že cokoliv, co je pro vás nový, tak je vždycky ze začátku nějakým způsobem těžký. Prostě než si to zajedete. Pro mě teda osobně nebyl ten skok z jednoho na dvě děti tak drastický. Nepřišlo mi, že je to až tak velká změna. Prostě jakmile jste zvyklí na tu rutinu nějakou s dětma, tak už vás tolik věcí nepřekvapí podle mě. Plus my jsme teda měli to náročnější miminko, to první, takže to nás jako zocelilo a potom Jiuška tím, že byla jako mnohem klidnější, tak to vlastně bylo jako v pohodě. A nejtěžší bych řekla, že byly ze začátku ty chvíle, kdy jsem si nastavovala tu novou rutinu, protože prostě najednou ta rodina musí fungovat úplně jinak. Takový ty věci, než jsem přišla na to, jak je uspat obě najednou a celkově, jak třeba probíhá taková ta večerní rutina, jak s koupáním, koho dřív prostě vyndám z vany, blablabla, takový ty věci, co musíte párkrát udělat a pak už to je v pohodě. Tak to asi na tom bylo to nejtěžší. Musím říct, že jsme nezažívali žádný vypjatý situace typu, že by Izabelka na Miu nějak žárlila a musela jsem to nějak řešit, nebo tak. To se nám zatím úplně vyhlo, takže vlastně nemám pocit, že bychom zažívali nějaký extra těžký chvíle při tom skoku z jednoho na dva. Ale je to strašně individuální, protože záleží na tom, jaký jsou ty povahy dětí a na té celkové situaci. No. Ale myslím, že nemá smysl se předem nějak stresovat. Nějak to prostě bude a já už jsem to říkala několikrát, že paradoxně mě prostě asi přišlo náročnější mít jedno dítě než dvě. Nevím, jak je to možný. Co kupuješ Vildovi k Vánocům? Jsme se s Vildou domluvili, že si nebudeme nic kupovat. A že prostě si koupíme dovolenou. My bychom moc rádi někam jeli během zimy. A říkali jsme si, že prostě nám to připadá zbytečný kupovat si nějaký dary. A že radši si ušetříme víc a pojedeme prostě na hezkou dovolenou. Takže to mám bez práce. Vilda taky. A říkali jsme si i se zbytkem rodiny, nebo jako s dospělýma, že je to možná fakt zbytečný a že radši budem kupovat jenom dětem. Maximálně fakt jako, když někdo něco potřebuje, ale chci se domluvit i s bráchama, že bychom to udělali tak, že třeba každý z nás vybere nějaký příběh na Doniu a na ten přispějem a bude to prostě jako dárek, protože fakt prostě všichni jsme dospělí, koupíme si během roku to, co chceme, to, co potřebujeme a já hrozně nesnáším takový ty dárky, co se kupují jenom, aby prostě to nebylo blbý a aby jsme něco koupili a ten člověk to potom prostě stejně nevyužije nebo nevím, nemám hrozně ráda tohleto plejtvání a přijde mi mnohem lepší se fakt jako předem jasně domluvit, anebo třeba říct si, že jenom vylosovat si, kdo bude kupovat komu dárek a tak a nevím, ty Vánoce stejně. Pro mě osobně jsou o tom, že se sejdeme celá rodina, že si dáme dobré jídlo, že jsme spolu a je prostě pohoda. A takový to divadýlko, co je kolem toho, tak je prostě hlavně pro ty děti a tím samozřejmě dárky kupujem. Taky bych řekla, že to nějak jakoby nepřeháníme. A kupujem to, jako, co si přejou. A babičky ví, že taky nemají kupovat prostě 150 dárků, ale že stačí jedna, dvě věci. Chceme prostě všichni, aby to užili, hlavně ty děti, co se týče dárků. A my už to prostě nějak nehrotíme. No. Já mnohem radši kupuju takhle třeba na narozeniny něco speciálnějšího. A ty Vánoce beru jako takový kouzelný čas, kdy jsme všichni spolu. Moc se mi líbí tvé outfity, vždycky si ale říkám, jak řešíš kojení. Tady ten dotaz mi chodí poslední 3 roky docela často a upřímně já prostě vůbec nad tímhle nepřemýšlím. Já prostě nosím to, co chci, to, co se mi líbí. A kojení se vždycky nějak vyřeší, prostě když mám svetr, tak prostě si ho vyhrnu. Když šaty, jakože v létě jsem nosila i šaty, co prostě nešly nijak to tady rozepnout a prostě se vyhrnou, jakože vždycky nějaký způsob existuje a nemám
ani jednu těhotenskou, teda kojící podprsenku, nemám ani jedno kojící tričko, ani jedno kojící šaty, ani jedno kojící ten svetr. Mně osobně přijde zbytečný to kupovat, chápu, že pro někoho je to důležitý a chtějí mít non-stop komfort v tom, že ví, že prostě jenom takhle to otevřou a nakojí, ale nevím, já radši prostě si oblíknu to, co chci a to, co se mi líbí. A kojení prostě, mně nepřijde, že je to zase taková věda. Prostě se to nějakým způsobem vždycky vyhrne. Tak a dáme si poslední koupelnovou otázku. Kde se vidíš za 20 let? Což je něco, na co se mě asi nikdy nikdo nezeptal. Většinou se lidi ptají prostě, kde se vidíš za 5 let, za 10 max, ale za 20. Za 20 let mi bude 47. Mojí nejstarší dceři bude 23. Takže budu mít prostě už dospělý děti. Je to pro mě docela nepředstavitelný, že to jednou přijde. Ale myslím si, že to bude ten věk, kdy už budu chtít žít víc pomalu asi. Že teďka přece jenom v těch letech, kdy vám je 20 něco, 30 něco, tak je to takový ten hustle, prostě chaos, malí děti, práce, všechno. A takhle, když vám je už kolem těch 50, tak si myslím, že víc si užíváte to pomalejší tempo. A jakoby sklízíte ovoce za ty roky předtím. Myslím si, že budu třeba ráda jezdit na nějakou naší, to je moje představa, ale třeba, že budeme mít nějakou chatičku, chaloupku a že tam třeba budu ráda trávit čas. Neumím si absolutně představit, že bych třeba měla nějakou zahrádku, ale kdo ví, třeba prostě ve 47 letech to bude moje hobby. Ráda bych měla hezký vztah se svýma dětma, takže si představuju, že budeme třeba aspoň jednou za rok jezdit s holkama na nějakou dámskou jízdu, na nějakou dovču. Myslím si, že co se týče třeba kariéry, že budu asi pořád ve stejném nebo podobném oboru, jako jsem teď, ale že se třeba jenom promění nějak ta forma, že se stokrát promění třeba i ty platformy, ale myslím si, že pořád budu dělat něco v oblasti médií, marketingu, módy, něco takhle. Ale kdo ví, třeba budu dělat pořád to samý, anebo budu dělat něco úplně jiného. Těším se, že si budu užívat, snad si to budu i užívat. Teďka mi to přijde jako taková smutná představa, že budu mít vlastně asi hodně času tím, že děti už budou prostě velký a budou mít svůj vlastní život. Takže si to představuju jako takovou klidnější část života, no. A doufám, že budu mít vnoučata brzo, ty se budu starat a rozmazlovat je. Je to zajímavá představa. Kde se vidíte vy za 20 let? No, pošknu sem. No. Zkus košnout. Mě tam přidal nějaký cvrčky. Košni. To je jak z kavárny, co? Vilda barista. Nedal jsi mi do toho nic podezřelého. Já se bojí, že tam jsou cvrčci, protože jsem dostal domů cvrčky. Vilda dostal plnou krabici cvrččího proteinu a cvrččích tyčinek a cvrččího másla. Ještě to neochutnal a já se děsím, že mi to někam přidá. Tohle je můj dnešní outfit. Jeden z mých nejnošenějších kabátů teďka, jeden z mých nejnošenějších svetrů. Víte, když nevím, co si mám vzít, tak tohle je jistota. Ty už mě tady zavíráš. Už mám jít pryč. No a jsem zvědavá, jak to poberu teda, kávičku a plnou krabici věcí. Tak to byl hodně komický přesun do auta, ale nějak jsem to odnesla. Tak. Já jsem ještě ani neřekla, kam jedu. Jedeme fotit nový produkty na e-shop. Je to taková rychlá akce, protože teďka ten podzim byl ohledně výroby fakt úplně masakr. A naše šicí dílna měla hrozný problémy, měly strašně moc švadlen, nebo mají doteď strašně moc švadlen nemocných, furt někdo odchází na neschopenku. Teďka hrozně řádí i covid, takže to mají mega složitý a nestíhají, tím pádem my posouváme úplně všechno a věci, které jsem myslela, že budeme prodávat v září, tak teprve teďka se dokončujou. Ale musím říct, že mi na to docela pomohlo to, co se stalo Izabelce, že do té doby jsem si říkala prostě
furt jsem se tím jako stresovala, že prostě se nestíhá do těch Vánoc, že jsem to všechno chtěla mít už hotový, blablabla. Pak se to stalo a říkám si, tyjo, prostě, tak to bude v lednu nebo to bude v únoru, jakože svět se nezblázní. Ale bude to jenom takový pěti focení já a Danča. A primárně to budeme fotit na figuríně, aby to prostě bylo co nejrychlejší. Potom na úpravu, kudy mě to vede. A rychle odpovím na jednu otázku. Co ti dělá v této době největší radost? Bude to asi hrozný klišé, ale mě fakt největší a nepopsatelnou radost dělají moje děti. To je prostě, fakt si to říkám každý den, že zažívám takový štěstí, že jsem ani nevěděla, že takový štěstí existuje a je to fakt, je to mazec a i když jako je normální mít s dětma prostě náročnější dny, jste nevyspalí, děti jsou protivní, to prostě k tomu patří, ale ta radost a to štěstí, to je fakt nenahraditelný, nepopsatelný a užívám si to moc, no. I když vím, že se spousta věcí kazí, tam nějaký pán za mnou, tak ty děti jsou takovej můj pevný bod a prostě největší štěstí. Tak jo, jdu si zapnout rychlej podcast a jedu. Máme hotovo, už je tma venku. Já jsem teda myslela, že budu tam něco ještě natáčet, nějakou otázku, že bych vám tam odpověděla, ale měli jsme to úplně natěsno. My jsme mukli studio na 2 hodiny a fakt jsme potřebovali všechno napotit, aby to bylo. Takže nebyl vůbec prostor. Já teďka vyrážím do Etapy, protože jsem zase objednala Vánočku. Vánočka z Etapy je nejvíc nejlepší věc na světě. Takže jedu pro Vánočku a pak domů. Velda píše, že doma pohodička, takže fajn Etapa, snad to nebude zasekaný teďka. Je, a oni mají do 5, tak to musím jít rychle. Já mám co dělat, abych se nezakousla do té Vánočky. Tak voní a já mám úplně šílený hlad už. Mě oběd ještě před 12. Už je to dlouhý. A něco vám odpovím. Ako se s odstupem času pozeráš na svoje stravování, tak cca 5 až 10 rokov dozadu. Se zavřenýma očima radši, protože za prvý jsem byla ve věku, kdy hrozně snadno podlehnete nějakým trendům. A jako před 5-10 lety jsem jela high carb stravu. A prostě k snídani jsem jedla 5 banánů s datlema a bylo to úplně šílený. Nevím, jestli jste to taky zažili tady tu éru. Jedla jsem hrozně nevyváženě, ale já když jsem o něčem přesvědčená, že to je správný, tak mě to nikdo z hlavy jakoby nevezme. Prostě jsem vždycky přesvědčená o svojí pravdě. Takže bych stejně asi jednala stejně, ale hrůza a jsem ráda, že jsem tou dobou neměla velký publikum, kterému bych tohleto předávala a no, všechno je tak, jak má být. A mě už bliká baterka, takže jedem domů. Chviličku do vany, pak mi tam Velda ještě hodí děti. Víš, co je?
je tohle za svíčátko? To je svišť. No ale ten svišť dělá du. Mhm. Číslo 12. Vidíš tohle? Machobot, viď? Machobot jako slon. Ale je to trochu děsivé. Je to trochu děsivé, no. Ale vidíš tohle číslo? Můžeš poznávat tohle číslo? Tohle číslo je 15. Skvěle. Tohle se kolébá jako na červíka. Co? Ale to je opravdu strašidelné. Ta myš? Tohle jsou opravdu strašidelné číslo. A víš, co je tohle? 24. Skvěle, učí se rychle. Učí se rychle, mami. Děkuju. Učí se rychle. Mm. A se tohle bába. Podívej, jak trsá. Toho štěhuláka, tak ten stíleček. Druhá adventní neděle, což znamená, že zbývají dva týdny do Vánoc, tak protože až zapálíme tu čtvrtou, tak už bude Ježíšek. Dobré ráno, dneska máme neděli druhou adventní. Holky vstávaly dneska hrozně pozdě. Nebo poslední dny celkově vstávají pozdě. Dneska jsme vylízali z postele až nějak před 9, což je fakt mazec, protože vždycky to bylo naopak, že v neděli prostě jsme vstávali v 5:30. Ale tak je to příjemný, každopádně jsem zvědavá, jaký bude potom ten návrat do režimu, až začne zase malá chodit do školky a tak. Tím, že jsme teďka měsíc doma, tak prostě ten režim se trošku změnil a jsem zvědavá, jaký bude zase po tomto najíždění na to pravidelné vstávání. No. Každopádně, my jsme po snídaní a Velda teďka odjel, má nějaký pracovní kol a pak potřebuje ještě něco vyzvedávat, přijede až nějak asi po obědě, takže jsem tady s holkama teďka sama, bude takhle po očku kontrolovat, že je všechno v pohodě. Já si jdu teďka udělat rychle skincare, než se přesuneme do pokojíčku a dám si možná nějakou masku. Dupli teďka takovou všelijakou. A zodpovím otázku. Nějaký update týdelníčku, jak dopadlo měření glukózy. Tak já jsem ten senzor měla jenom na 2 týdny. Potom se to, nebo možná jsem měla, já jsem měla 2, měla jsem to měsíc vlastně. Ale ten jeden senzor je na 2 týdny, takže já jsem se jen tak jakoby ověřila, co mi sedí, co ne. Největší přínos to pro mě mělo takový, že jsem věděla, že ty hacky, které dělám, tak fakt fungujou. Jakože reálně jsem to tam viděla na ty křivce. A taky pro mě bylo dost zajímavý, že mám fakt naprosto extrémně citlivý tělo a že mě rozhodilo prostě skoro všechno. Takže mě to jenom utvrdilo v tom, že dělám správné věci a že pomáhám svýmu tělu. A nějaký update jídelníčku, řekla bych, že jsem určitě přidala na proteinu, nejím rejži moc často. Nějak jsem se i jako odvykla, že dřív jsem jedla fakt hodně. A teďka buď si dám prostě aspoň trošku menší množství, protože vím, že mě to vždycky totálně vykolejilo, že mi to za to asi úplně nestojí. Ale jinak v podstatě pokračuju v tom, co jsem dělala předtím, protože vlastně ty Glucose Revolution pravidla dodržuju tak nějak jako prostě vždycky, když se mi to hodí samozřejmě. Já jsem teďka viděla i nějaký reakce na to, že to je jakoby omezující a tak, ale prostě není to vůbec omezující, jakože když něco zrovna jde udělat, tak to udělám, když ne, tak se prostě svět nezblázní, ale i každý malý krok tomu tělu pomůže. Naopak teda mám pocit, že jim nejvíc sladkýho, co jsem kdy v životě jedla, jenom prostě to dělám tak, aby to mělo co nejmenší dopad na moje zdraví.
Tak dala jsem si tady ten Peel Express od Lixir Skin. Mám to z Beloved a je to skvělý. Dáte si to takhle na 20 minut a je to takový jakoby exfoliační. Hrozně to rozzáří tu pleť a je taková potom hrozně hebká. A prostě když mám takový den, kdy mám pocit, že je jakoby zašedla nebo ne tak, ne tak hezká, jak by mohla být, tak si to dám. Jak často vídejí děti oboje prarodiče? Nežálí druhá babička, že je tvoje máma hlídá? Ne, myslím si, že jsou spolu úplně jakoby na stejno. Že když to vyjde, když je prostě jako skvělý týden, tak jeden den přijede Vildy mamka a jeden den moje mamka. Takže myslím si, že s dětma tráví úplně stejný množství času, takže nikdo na nikoho nežádlí. A je to krásný pozorovat jako ten vztah, který si tvoří k těm prarodičům. Já jsem třeba něco takového vyloženě nezažila, takže fakt mi to přijde hrozně vzácný, když vidím jako jak se milujou navzájem a jak mají fakt krásný, silný vztah s těma babičkama a moc jim to přeju všem. Aktuální kabelka na tvém wishlistu. Aktuální kabelka na mém wishlistu je Hermes Kelly. Podařilo se mi dostat se na pořadník v Praze a řekli mi, že to je tak na 2 roky cca, což mi teda vůbec nevadí, protože mi přijde, když si kupujete takovou kabelku, tak je prostě lepší podle mě si počkat, než platit ty nesmyslné ceny za resale. Takže uvidíme. Hrozně se mi líbí samozřejmě i Birkin, ale ta je pro mě teďka hrozně nepraktická tím, že má jenom ty ouška a není crossbody, tak jsem si řekla, že Kelly bude lepší volba. Ale uvidíme, jestli se ke mně vůbec někdy dostane nebo ne. Ale určitě to není něco, na co spěchám a nepotřebuju jí hned prostě. Jsi smutná z toho, když někdy dostaneš negativní komentáře na tvoje outfity, jak to bereš? Nejsem, jakoby, přijde mi, že jsou v životě jako důležitější věci, než jestli se někomu líbí nebo nelíbí můj outfit. Přijde mi, že móda je prostě hrozně subjektivní a mně se taky nelíbí spousta věcí. Já to teda nikomu nepíšu, protože mi přijde, že ať si každý nosí to, co chce a v čem se cítí nejlíp, ale jakoby přijde mi úplně v pohodě, že se každému nelíbí všechno. Jak jsi zvládla přežít listopad bez psychické újmy a jak se z takové nálože nezbláznit? No, jako kdyby mi někdo řekl předem, co všechno se stane v listopadu, tak nevím, co bych dělala. Ale vlastně, když už tom ten člověk je, tak mi přijde, že nejlepší přístup, jaký můžete mít, když se prostě stane něco nečekaného nebo něco nepříjemného a rozhodí vám to celý režim, tak prostě přijmout to, že tohle je teďka ta realita, nemyslet na to, co se mohlo udělat jinak, jakoby nevracet se ke všemu a neutápět se v tom, že je to na prd, ale prostě brát to s nějakým nadhledem a vlastně, když se takhle kouknu zpětně, tak to vůbec nebylo tak hrozný, jak jsem čekala, že to bude, že ten měsíc, co jsme strávili fakt jako 95% času doma, vždycky jsem jenom třeba na chvilku někam odběhla potom, ale myslím si, že ty první třeba 2 týdny, že jsme byli fakt jenom doma, tak já jsem z toho měla hrozný obavy, protože jsem zvyklá s těma dětma chodit ven a jsme zvyklí na to, že máme školku a prostě nějaký ten režim už byl utvořený a když jsem s oběma dětma doma, tak vždycky prostě musíme jít ven. Já mám pocit, že když jsme celý den zavřený doma, že to je to nejhorší, že fakt, i když je to vlastně jakoby náročnější, jo, oblíkat, vypravovat a tak, tak ten den potom plyne mnohem líp, když máme nějakou aktivitu venku. Takže my jsme byli hodně zvyklí chodit ven a najednou to nešlo a říkala jsem si, že se z toho asi zblázníme doma. Ale ve finále to prostě tak uteklo a bylo to úplně v pohodě, já to nechápu. A teďka už se to snad pomalu blíží ke konci, ještě tak týden, nebo ještě třeba měsíc by měla mít klidový režim, takže nemůžeme chodit třeba na kroužek nebo tak. Ale říkal pan doktor, že třeba koncem prosince už by mohla začít chodit do školky. Takže ona už se hrozně těší, takže ji tam možná dáme nějak třeba pár dní před těma Vánocema a potom v lednu už to bude asi dobrý, no. A to rovnou asi navážu. Ahoj Markéty, jak Izzy zvládala začátky školky? Zvykla si hned nebo jste šli občas s pláčem? My jsme nešli s pláčem ani jednou a upřímně jsme měli spíš opačný problém ze začátku, protože spíš se jí nechtělo chodit domů, jak tam byla prostě s dětma zapálená v týře. Takže my jsme ty začátky měli úplně jako tak
tak pohodový, jak to jenom jde, což bylo teda samozřejmě hrozně fajn a to byl vlastně i ten impuls, že jsem věděla, že fakt miluje děti a že by se jí tam mohlo líbit, ale my jsme začínali na 14:00, fakt to bylo jako, že tam byla vždycky jenom 4 hodinky, myslím. Potom jsme to postupně navyšovali, ale myslím si, že celý ten první rok, a minimálně ten první půl rok, tak chodila jenom na ty 14:00. Takže v tomhle ohledu vůbec nemám žádný rady, bohužel u nás to fakt bylo takový, že ona je tam totálně nadšená a je to prostě tou povahou, tím, že miluje děti, miluje lidi, miluje být mezi lidma, čím víc lidí, tím líp, takže ona je tam fakt moc spokojená. Markéty, jak dopadly po těhotenství ty křečové žíly? Holky, mám je furt. No, přišlo mi, že v těhotenství byly určitě výraznější. Měla jsem jednu takovou vystouplou, ta mi zmizela, ale takový ty pavučinky, ty mám pořád. Já jsem si původně říkala, že to vyřeším nějak jako na podzim, že se zajdu podle mě buď se jakoby to nějak něco tam píchne, co vám to jakoby ať nekecám, nejsem si jistá. Nebo laserem se to řeší, nevím, ale vím, že to jakoby vyřešit jde, ale neměla jsem na to nějak kapacitu. A tím, že teďka nosím kalhoty a nevidím to, tak to neřeším. Takže si na to vzpomenu zase určitě až v létě. A nevím, hele, já to beru tak, že prostě to není konec světa, že to prostě není až tak hrozný. Já tyhle ty věci obecně tolik neprožívám, prostě zažila jsem si spoustu let s naprosto šíleným akné, takže prostě nějaká žilka na noze mi úplně jako vlasy netrhá, nebo jak se tomu říká, ale uvidím, když někdy budu mít chuť něco najít, kam si na to zajdu, tak si na to možná zajdu, ale vím, že se to doporučuje teďka jakoby spíš v zimních měsících, protože potom nosíte podle mě nějaký jakoby obaly na těch nohách. Díky za připomenutí, podívám se na to. Vitamin C. Dám si oční krém, ten hrozně flákám. Kolikrát v noci vstáváš k dětem? Já jakoby fyzicky nevstávám. Jim leže, takže to je skvělý. A záleží. Někdy spí celou noc a někdy prostě jsme vzhůru 8krát a z toho uprostřed noci 2 hodiny v kuse, takže je to dost nepředvídatelný, ale obecně to není tak hrozný. Ještě tady mám otázku. A co by si doporučila unaveným maminkám? Vím, že při IS si měla spánkový deficit level 1 000 000. To bylo fakt šílený a takhle zpětně absolutně nechápu, jak jsem mohla fungovat a jak jsem to přežila, protože jsem fakt rok a půl spala úplně šíleně. A co bych doporučila? Nevím, holky. Já fakt jsem zkoušela úplně všechno, když jsme měli ty nejhorší období, kdy fakt jsem byla vzhůru každých 30 minut. Tak jsem zkoušela všechny typy triky a stejně to nepomohlo, takže posílám vám všem unaveným maminkám strašně moc síly a naději, že to skončí a Izabelka teďka spí úplně úžasně, už dlouho teda, už poslední 2 roky už spí dobře, ale vím, že to člověku připadá úplně nekonečný, když v tom je, tak no, nebude to tak navždy a je možný, že to další děťátko třeba bude spát dobře, jako to je většinou u nás, nebo jako obecně ten zážitek ze spánku je teďka mnohem lepší po druhý. Hotovo a jdu trošku poklidit. Vrhla do klasického třídění oblečení, protože nechápu, jak ty děti rostou. Já mám pocit, že to tady v tom vlogu říkám prostě non-stop, že třídím oblečení, ale prostě zase vyrostly. A holky, dejte mi vědět, jestli jste schopný udržet pořádek ve skříni dětí, protože já absolutně ne. Jakoby já neumím udržet pořádek ani ve vlastní skříni, takže na tom asi není nic divného, že neumím udržet pořádek ve skříni dětí, ale prostě vždycky
tady udělám ty hezký poličky a 80 to ještě bude. No a vydrží to tak 2 dny a pak můžu skládat znovu. Tak já teďka ještě připravuju na e-shop naše teplákové soupravy. Jsem si řekla, že bych vám je rovnou takhle mohla i ukázat, protože až vyjde tohle video, tak už budou online. Jsou z takový lehoučký a úplně extrémně příjemný organický bavlny. Vevnitř je taková úplně sametová. Udělala jsem trošku prodlouženou tu mikinu, protože jsem si říkala, kdyby to někdo chtěl nosit třeba i k legínám, tak aby aspoň trošku schovala zadek. Ale tím, že je ten materiál takovej fakt jako lehonkej, tak se dá úplně v pohodě příjemně zastrčit i do kalhot a můžete tak zvýraznit pas. A to pak má takovej trošku jakoby elegantnější look. Máme ji dostupnou zatím v černý a v béžový. A je to fakt takový hrozně comfy kousek. A udělala jsem pro vás vyšší holky i tall variantu, která má prodloužený teda ty tepláky. A upozornění. Pokud vám jsou ty kalhoty tak, že se můžou o něco zkrátit, což mě teda tak je, tak když je hodíte do sušičky, tak to asi úplně nevadí, jakoby oficiálně to nedoporučujeme samozřejmě, ale říkala jsem si, že prostě ty teplákové soupravy dřív nebo později prostě do té sušičky hodíte, tak jenom počítejte s tím, že ten materiál se opravdu jako sráží. Ty kalhoty se vám zkrátějí prostě klidně o 5 cm, když to vysušíte v sušičce. Což mě osobně nevadí. Já tam mám ještě nějaký prostor a dělala jsem to právě tak, že i když se zkrátí, tak mi pořád jsou akorát a nemám je prostě takhle. Prodlužovali jsme je prostě asi o, nevím, 7 cm, jenom kvůli tomu. Samozřejmě jsem to testovala jakoby na sušičce. Chtěla jsem vidět, co ten materiál dělá. A zkracuje se docela dost, tak jenom prostě upozornění, pokud byste to dávali do sušičky, tak počítejte s tím, že se vám ty tepláky zkrátí. A pokud jste mezi tall a klasickou a plánujete je dávat do sušičky, tak si vemte když tak tu větší, protože prostě se vám to trošku zdrcne. To se mi teda ta mikča. Takže pokud vám to velikostně sedí úplně přesně, tak to nedávejte do té sušičky. Samozřejmě pro ten materiál je to mnohem lepší, šetrnější, když to tam dávat nebudete. Ale jenom jsem si říkala, že vám to takhle řeknu, tím, že mám takhle tu zkušenost. No a tohle je teda první souprava. Máme takhle jakoby upnutý nohavice. Já mám velikost S, mikinu i tepláky. Ta mikina je taková oversized. A má dost dlouhý rukávy, protože to je taky něco, na co jsem si všimla, že si hodně lidí stěžuje, že prostě potom, když jsou ty rukávy krátký, tak je to nepohodlný. A je lepší, když to máte takhle, že se do toho prostě zachumláte. A je to extrémně pohodlný. No a máme ještě variantu s volnýma teplákama. Ty vypadají teda takhle. Mají takovou příjemnou gumu v pase, která není jako nepříjemná, netlačí, neotlačuje se. A ty tepláky jsou teda takhle volný, mají taky kapsy a je to vlastně z úplně stejného materiálu. Hodí se k tomu jak ta mikča, tak i takhle jsem k tomu udělala takový crop top. A dá se to mezi sebou krásně mixovat, že můžete si vzít upnutý tepláky, mikinu nebo volný tepláky, mikinu nebo upnutý tepláky a crop top. Jak chcete. Jsou takhle prostě 4 produkty z tohle materiálu a všechny k sobě ladí. Tady to je prostě taková víc elegantní asi verze na doma, nebo prostě taková pohodlná. Ukážu vám ještě ty béžový. Tak, ta barva je takhle taková světlejší. Vzoruju teda teďka ještě tmavě hnědou a ještě jednu barvu, ale ty budou až v příštím roce. Tady tu základní béžovou jsem vybrala takhle světlejší, hrozně se mi líbila. Mám to teda trošku zmuchlený, se omlouvám, jsem měla teďka v krabici. A je to fakt úplně extrémně, extrémně pohodlný materiál. Já jsem z ní úplně nadšená, že vevnitř je fakt takovej úplně sametovej. A zároveň je ta teplákovka taková lehoučka, že se hodí podle mě na všechny roční období, že? Když mám takový ty sametovější, tak ty nosím jenom v zimě a pak je zbytek roku nevyužívám. Ale tenhle materiál je fakt vhodný podle mě i na léto, na cestování. Hrozně takovej univerzální a mám z nich fakt radost, sice teda o několik měsíců později, než jak jsem čekala, že budou, ale lepší pozdě než nikdy. No a ještě jednu novinku teďka spouštíme, máme to teda zaměřený dost na pohodlí, tenhle podzim zimu. Máme takhle nový župánky. Asi víte, že máme už z minulého roku ty mušelínový, ale řekla jsem si, že ty jsou prostě vhodnější spíš na
Jaro, léto, začátek podzimu, ale přece jenom přes tu zimu. To není úplně nejlepší materiál, nebo já osobně sahám spíš po nějakém materiálu, který víc zahřeje. A tak jsem vybrala tady, je to organická bavlna, taková jakoby vaflovina, takže je takový pevnější. Ten materiál hrozně příjemný, fakt úplně extrémně heboučkej. A trošku jsem to udělala i takhle jakoby delší ten župan, že ten náš mušelínový je někam po kolena. Tady takhle ten podzimní, zimní jsem si řekla, že bych chtěla trošku delší a vybrala jsem, máme tady ještě bílej a pak tady taková jako šedo, možná lehce do fialova, je to takový jakoby spíš studenější odstín. Je to úplně nádherná barva, miluju ji. Myslím, že to docela odpovídá ta kamera a realita. A vždycky, když si ho vezmu na sebe, tak se cítím úplně jak v nějakém luxusním spáčku. Fakt je úplně úžasný ten župánek. Tak když tak mrkněte, myslím si, že by to byl i překrásný vánoční dárek a myslím si, že ten týden, co vyjde tady to video, že by se ještě mělo stíhat snad v pohodě doručení do Vánoc. Tak mám radost, že aspoň něco takhle před těma Vánocima jsme stihli a potom další novinky teda budou až po novém roce. Takže moje dnešní večerní plány byly, že uspím děti, odpovím vám na poslední otázky a pak... A pak co? Tak půjdeš spát? No, to buď, nebo máme rozkoukaný takový vánoční seriál. A nakonec tady někdo má party ještě v 10 večer. No, takže zábava. Takže zodpovím už jenom fakt úplně poslední otázky a budu se pokusit jí už asi po čtvrtý uspat dneska. Využíváte někdy profi chůvu nebo třeba paní na úklid? Děkuji. Profi chůvu jsme nevyužili nikdy, protože nějak asi nebylo... Au! Nekusy. Nebylo to nutné. Vždycky jsme to nějak pokryli si navzájem nebo babičkama nebo kamarádkou, nebo tak. A paní neuklid, já mám pocit, že v posledním vlogu, ne, Q&A vlogu, se mě na to někdo ptal a já jsem říkala, že o tom fakt přemýšlíme, takže ten krok jsme udělali a bylo to nejlepší rozhodnutí. A máme teda paní, co chodí jenom jednou za 14 dnů, takže to není tak, že by tady uklidila a my už jsme nemuseli nic dělat, bohužel. To bychom asi museli mít někoho na full time, nebo nevím. Vydrží to tady krásně uklizený tak 20 minut, někdy ani to ne. A prostě takový ten běžný každodenní úklid je stejně na vás, jako všechny ty hračky a vysávání a nádobí a tak. Ale i když to je jenom jednou za 14 dní, tak jakoby ten rozdíl cítíme, že fakt těch pár hodin nám to ušetří. Hlavně co se týče takového toho jakoby hlubokého úklidu prostě. Takové vytírání koupelny a tak. Tam je to prostě znát a těch pár hodin takhle navíc se snažíme využít prostě efektivně a je to fajn. Jaká jsi byla studentka? Učila jsi se dobře nebo tě to spíš nebavilo? Záleží na tom, v jaký životní fázi. Na základce, no vlastně na základce a na gymplu, tak si myslím, že jsem byla dobrá studentka. Měla jsem jedničky, max dvojky, maturovala jsem se samýma jedničkama. Co ty? Já maturoval s jednou dvojkou. To je takový náš inside joke, že Vilda měl dvojku z chemie, nebo z čeho to bylo. No, ale učila jsem se dobře. Já z fyziky. Jo? Já měl biologii a chemie. Jedna z chemie asi. Tata. Na vysoký už to bylo takový lážo-plážo, tam jsem tomu moc nedala, už mi to moc nebavilo. Už jsem prostě se chtěla rozvíjet jinak, už jsem prostě chtěla pracovat a tam jsem úplně jako nejela šprťáckou fázi už. Ale jinak bych řekla, že jsem byla dobrá studentka, ale neumím si absolutně představit ještě jít studovat, to prostě stačilo. Tak a dáme si úplně poslední otázku. Tady jsem opakovala taky často v různých formách. A to otázka, jak... jakoby skloubit práci, děti, self-care, jak to stíhat, jak to děláte, že vše zvládáte a jste tak pozitivně naladěná, děti, práce, úklid, cvičení, vlogy. Takhle, přijde mi, že... Jak to děláš, že je tak pozitivně naladěná?
přijde mi, že jsou k tomu důležitý některé věci. Ta první je ta, nestojí úplně všechno na mě. Mám prostě fungujícího partnera. Jakoby... A kašlajícího partnera. Se kterým se snažíme si tak nějak jako vycházet vstříc, byť jakoby ta primární péče o děti je na mě, tak ale Vilda prostě funguje. Funguje jak s dětma, že absolutně nemám strach odejít, když je s nima on. A funguje prostě i doma, umí uklidit kuchyň a takovéhle věci. Prostě nedělám to všechno jenom já, což si myslím, že je důležitý říkat, protože vím, že to není samozřejmost v mnoha domácnostech, což není dobře, nebo jako když se to nějakým způsobem vykomunikujou mezi sebou ty dva, tak je to jako na každým, ale... To se hodně nepřechválí, opatrně. Ne, tak jako jsou páry, který si to jasně stanoví, že jeden vydělává a druhý se stará o domácnost a to je prostě úplně zase potom jiný, že jo. To je jedna věc. Druhá věc je, že nedělám všechny ty věci jakoby non-stop, i když to tak může působit prostě, když to máte sestříhaný v jednom videu, ale je to takový, že prostě jeden den jsem fakt jako non-stop s dětma a ani neotevřu počítač a neudělám prostě vůbec žádnou práci. A jiný den zase prostě víc pracuju a odejdu třeba prostě na pár hodin. Snažím se to prostě balancovat, jak to jde. A je to taky hodně o prioritách. Prostě já jsem si teďka stanovila v tomhletom životním období, že pro mě jsou top 3 priority moje děti a rodina, moje kariéra a teďka i prostě moje zdraví a péče o moje tělo, protože jsem to zanedbávala ty roky předtím, takže teďka je to pro mě prostě na těch prvních příčkách, protože i cítím ty benefity, které mi to dává na zbytek všech těch věcí. Takže tomu se snažím věnovat čas, tady těm třem věcem ten čas nějakým způsobem rozděluju, ale už prostě potom nemám čas na jiné věci, třeba jak jsem zmiňovala, prostě nevím, na kamarádky. Nemám prostě teďka kapacitu chodit s kamarádkama prostě ven a tak a teď mě nenapadají prostě další věci, ale vlastně skoro nic jiného kromě tohohle, nějaký prostě jiný hobby nebo tak jako nemám a je prostě důležitý se stanovit nějaký priority. Ještě jak jsem mluvila o Vildovi, tak máme prostě i ty babičky, které sice bydlejí hodinu od nás, takže je to takový, že se musíme vždycky předem domluvit. Není to tak, že bych prostě mohla zavolat, jestli by za 20 minut mohl někdo přijít. To ne, ale máme prostě dvě aktivní, milující babičky, což taky vím, že není samozřejmost. A je to velká pomoc v tom, že mi to prostě dá těch pár hodin týdně na ty další věci, prostě, že přesně jdu třeba cvičit nebo tak. A taky, co se týče toho cvičení, tak já si vždycky říkám, že to je fakt jako hodina denně, kterou prostě vždycky někde vyšťourám, i když to je občas složitější a i když prostě ruším tréninky, protože mi třeba vypadne nějaký hlídání nebo tak, tak se snažím to vždycky někam napasovat a reálně si říkám, že prostě to není půl dne a není to jako až tak časově náročný a tu hodinu tomu věnuju. A taky jsem chtěla říct, že vždycky podle toho, na co se zaměřuju ten den, tak zase to odnesou ty jiný aspekty, jo? Že prostě ten den, kdy jdu pracovat, pak jsem celý zbytek dnes s dětma, tak prostě nestíhám tady uklízet a je to tady prostě jak po výbuchu. Přijde mi, že by člověk na sebe neměl mít úplně přehnaný nároky, když má doma malý děti, takže co se týče domácnosti, tak je to taková horská dráha. Občas je to tady fakt šílený bordel, valí se tady miliarda věcí a občas, když mám prostě klidnější den a nikam nespěchám, tak třeba zase víc uklízím a tak. No, to je tak, co mě k tomu napadá, prostě nějaký ten podpůrný tým lidí kolem vás, který vám pomůže najít těch pár hodin i prostě na pracovní aktivity a nějaký self-care aktivity, když to jde. Prioritizovat čas, nestrácet čas blbostma, to mi taky přijde docela důležitý, což je vlastně jako jeden z benefitů, který mi dalo to mateřství, že opravdu hodně si vážím svýho času a nevěnuju ho blbostem, nevěnuju ho stupidním seriálům a videím a lidem, co za to nestojí. Už mi bliká baterka, takže to je znamení, že bych nějak končit, teďka odpovídám už hrozně dlouho. Takže tak, když tak mi k tomu napište nějaký i vaše poznatky a tipy. Já moc doufám, že se vám tohleto video líbilo, asi bude extrémně dlouhý, jako vždycky.
ale budu se na vás moc těšit příště, budou určitě nějaký další vlogy, tak nezapomeňte odebírat a mějte se krásně. Pa!